Dobrý den, je tu další zpravodajský týdeník Třeboňské lázeňské televize, tentokrát s datem 15. srpna 2014. Vítejte u obrazovek. Město Třeboň nesouhlasí s protipovodňovými opatřeními rybníku Rožmberk, tak jak je v navrhované první aktualizaci zásad územního rozvoje připravil Jihočeský kraj. V červenci dokonce proběhlo veřejné projednávání ve Staré Hlíně. Jihočeský krajský úřad připravuje aktualizaci zásad územního rozvoje, což je v podstatě územní plán kraje. Ta aktualizace probíhá podle zákona jednou za 4 roky. V současné době je aktualizace tohoto dokumentu ve fázi po veřejném projednávání. Jedná se o dokument, který řeší opatření a záměry vztahující se k území Třeboně. Město se tak opakovaně k tomuto dokumentu vyjadřovalo. Výhrad má Třeboň více. Ale nejzásadnějším problémem, který zároveň také zajímá veřejnost, jsou protipovodňová opatření rybníku Rožmberk. Zjednodušeně řečeno, protipovodňová opatření Rožmberk by znamenaly, kdyby tedy se do toho dokumentu jaksi závazně dostali, což tuhle tu chvíli ještě není, že se upraví rožmberská hráz tak, aby byla pevnější, lidově řečeno, zvedne se o 2 metry proti současnému stavu nouzový přeliv, který bude mít ovladatelný způsob manipulace na úroveň hladiny, která činí 429,15 cm na nadmořské výšce, což zase pro lepší srozumitelnost znamená, že by se Rožmberk stal v podstatě přehradou, která bude zadržovat vody proto, aby nedošlo k zaplavování území pod hrázy, tedy na toku řeky Lužnice. A vlastně to všechno by znamenalo zaplavení poměrně významných částí území města v katastru Třeboň, v katastru Holičky, v katastru Stará Hlína. Znamenalo by to tedy, že hladina rybníka by byla pouze o metr nižší, než byla v roce 2002 při povodních. Tato situace by mohla nastávat opakovaně, protože v okamžiku povodňové situace by byla zádržná funkce využívána. Mělo by to samozřejmě zásadní dopady, jednak na to, že by to zasáhlo osadu Hvízdálky, kde je tuším 9 nemovitostí k trvalému bydlení, a také by to zásadním způsobem zasáhlo provoz čerpací stanice z baškové kanalizace pro Třeboň, která by zřejmě musela být po nějakou nezbytnou dobu vyřazena z provozu. Dále by musely být vybudovány ochranné hráze ve Staré a Nové Hlíně a také v Dukelské ulici. Rada města Třeboně připomínkovala tento záměr již v prosinci minulého roku a opakovaně po veřejném projednávání. Dopady by to mělo takové, že pokud by krajské zastupitelstvo tu aktualizaci zásad územního rozvoje v této podobě schválilo a vydalo, pak podle stavebního zákona platí povinnost upravit veškerou navazující nebo podrobnější územně plánovací dokumentaci podle těch aktualizovaných zásad, tedy i územní plán Třeboně. Čili vlastně územní plán Třeboně by musel převzít všechna tato opatření ze zákona, čili bez jakékoliv diskuze dá. Tak proto se tomu pochopitelně bráníme už v této chvíli a říkáme, není prostě možné řešit protipovodňová opatření v povodí Lužnice na území několika obcí a dalo by se říct i okresů tím, že se bude pravidelně zaplavovat kus Třeboně. Územní plán Třeboně svá protipovodňová opatření má. Ty mají za úkol chránit město. Krajský úřad by teď měl aktualizované zásady územního rozvoje připravit k projednávání zastupitelstva a s námitky pracovat. Kdokoliv z občanů by se chtěl o této problematice informovat, může se obrátit na příslušný odbor Městského úřadu Třeboně. Tady jsou k nahlédnutí i potřebné dokumenty. Z Třeboně Blanka Horčičková. Krásné počasí, soutěže, hry, hudba, tanec a zábava. Asi tak by se dalo několika slovy shrnout, jak probíhala sobota 2. srpna na návsi v Břilicích. První srpnovou sobotu to v Břilicích opravdu žilo. V tento den zde totiž proběhly hned 2 významné akce najednou. Nejenže místní sbor dobrovolných hasičů slavil 105 let od svého založení, ale také uběhlo 30 let od posledního setkání rodáků v Břilicích. Začalo se už v 9 hodin ráno. Rodáci, ale nejenom oni, si prohlédli místní školu a školku, navštívili výstavu starých fotografií a měli možnost nahlédnout do kronik obce a místních organizací. Do školy přišlo podle odhadu 350, možná 400 lidí, že se vystřídalo. Opravdu to není nějaký nadhodnocený, ale byl to fakt dav lidí a byle mě to překvapilo. Měli jsme tam také expozici nějakých fotografií, které se vztahují trošku k tomu školství a ke školce a prostě k dětem. Takže to tam se zájmem všichni sledovali a pak tam byly i třeba fotografie, kde bylo napsáno, že je to z roku 1931-32 a je tam možnost doplnit rodinný příslušníky, tenkrát jako děti, bylo jich prolina identifikována, takže docela takový zajímavý. Pak pokračoval program na návsi. Zde si všichni návštěvníci měli možnost prohlédnout výstavu historické i novodobé požární techniky. Velmi obdivovaným kouskem byla bezpochyby krásná historická potahová koňská stříkačka. Stříkačka ta je někdy z roku 1909, původně to byla stříkačka, která se nosila a pak tady v Třeboni kovář Tureček udělal ten podvozek, takže je to víceméně rarita. Něco podobný druhý kus prostě v republice asi není, tak jak jsme teda si zjišťovali. Sbor dobrovolných hasičů v Břilicích se schází jednou měsíčně. Kromě hašení požáru, kterých je díky bohu málo, pořádají místní hasiči přibližně 7 kulturních akcí, jako je například masopust, dětský den, hasičský bál nebo dětský karneval. S činností sboru a s jeho historií seznámil přítomné hosty starosta sboru Petr Michal. Založení sboru probíhalo v letech 1905 až 1909. V současné době má sbor 46 členů a emeritní členy nepočítám teda, takže celkem asi 70 lidí. Ve vlastnictví sboru vidíte tuto krásnou historickou koňskou potahovou stříkačku. Dále užíváme vozidlo transportní Avie, které je za mnou, to máme ve výpučce od města Třeboň. Dále máme 2 motorové stříkačky PPS 12. Pro město Třeboň jsme vyčlenili a umožnili spolupracovat 15 hasičům, kteří jsou členem jednotek sboru dobrovolných hasičů města, kteří jsou teda zařazeni ve výjezdu integrovaného záchranného systému. Na akci přijal pozvání i hejtman Jihočeského kraje Jiří Zimola. Tak 105 let od založení hasičů v Břilicích je, myslím, dostatečně pádný důvod, abych se tady objevil. Podtrženo je to ještě tím, že jsem tu byl před 5 lety, kdy zdejší hasiči slavili rovnou 100 a kdy jsem tak trochu i slíbil, že zase až budou slavit další, třeba kulatý nebo v tomhle smyslu půlkulatý výročí, takže se přijdu podívat. Ale obecně já se snažím skutečně, když mě pozvou dobrovolní hasiči na nějaké jejich oslavy, přijet, když mi to vyjde, protože si práce dobrovolných hasičů vážím. Myslím si, že jsou to právě oni, kteří buď jsou nositeli takové té hasičské tradice, kterou před více než 100 lety zakládali jejich předkové. A především jsou to lidé, kteří, když by došlo k nějakému problému, když by došlo na té vsi k požáru, tak jsou to oni ti první, kteří alespoň pomůžou v těch základních věcech. Ano, pak přijdou profesionální hasiči a jsem rád za ně, ale ti dobrovolní hasiči jsou prostě nepostradatelní na vesnici, nehledě na to, že jsou to i oni, kteří jsou nositeli takových těch kulturních tradic, organizují zábavy, plesy a to prostě bez toho já si život na vesnici neumím představit. Ještě předtím, než začaly ukázky požární techniky v akci, se uskutečnil nástup sboru požární ochrany a také kladení věnců. Odpoledne pak probíhala soutěž požárních sborů. Program doprovázela i řada vystoupení. Mohli jsme vidět například soubor Akvabely z Hamru nebo taneční skupinu Trnky Brnky. Celé odpoledne probíhal souběžně kulturní program i v obecním hostinci, kde došlo také k ocenění rodáků. Nechyběl samozřejmě ani společenský večer s dechovou hudbou. K tanci a poslechu hrála až do rána Třeboňská dvanáctka. Sbor dobrovolných hasičů i místní myslivecké sdružení odvedli skvělou práci a tak oslavy probíhaly, jak se patří. Víte, ono vždycky se musí přát hasičům to všechno nejlepší, ale já zrovna, i když vím, že oni jsou zakládáni a zřizováni kvůli tomu, aby hasili požáry, tak bych jim přál možná co nejméně těch požárů. Přál bych nám všem co nejméně takových událostí a možná více toho, aby dobrovolní hasiči byli jenom onimi nositeli tradice, byli organizátory dobrých plesů, dobrých zábav, aby prostě byli sice v nějaké pohotovosti, ale pokud možno nezasahovali. A a aby, když už ten zásah budou muset absolvovat, tak aby se ně hlavně vrátili vždycky zdraví. Rodákům, rodákům bych popřál, aby konkrétně břilickým rodákům, aby se Břilice nadále rozvíjely, aby byli pyšní na to, že pocházejí z tohohle pupku světa, aby si vážili práce, kterou, i když tu třeba už nejsou, i když se rozlétli do nejrůznějších jiných míst, tak tu teď za ně odvádějí jejich sousedé, jejich spolužáci. Popřál bych jim dobré vedení, jako je současné vedení třeboňské radnice, takového místostarostu, jako je Zdeněk Mráz, a prostě ty, kteří se o rozvoj Břilic opravdu starají. Z Břilic Hanka Voborská a Lenka Maněnová. V Třeboni již řadu let funguje záchranná stanice pro zvířata zraněná po nejrůznějších nehodách. Řada z nich je po ošetření vrácena zpátky do přírody. Ta, která by kvůli svému zranění nepřežila, dožije v záchranné stanici, ale i toto zařízení se v současné době potýká s nedostatkem finančních prostředků. Český nadační fond pro vydru je nestátní nezisková organizace, která provozuje záchrannou stanici v Třeboni. Dále realizuje řadu aktivit pro děti a připravuje výukové programy pro školy. Fond se zabývá i odbornou činností, jako jsou například posudky pro rybáře nebo monitoring. Záchranné stanice jsou něco jako v přeneseném významu. Dá se říct útulky, ale ne pro domácí zvířata, ale pro volně žijící živočichy, které jsou nějakým způsobem v ohrožení, zranění, vyhublí, zesláblí zvířata a podobně. Záchranná stanice se stará především o ptáky zasažené elektrickým proudem nebo po střetu s automobilem. Výjimkou nejsou ani mláďata, srny a lišky, která přišla o rodiče. Samozřejmě snažíme se zvířata, u kterých to jde, u kterých je zajištěno, že se v přírodě přežijou, tak vracet do přírody. V průměru je to asi 50% zvířat, co se nám sem dostane, tak se po určité péči vrací zpátky. V současné době je v záchranné stanici umístěno asi 40 zvířat. Jedná se hlavně o káňata, poštolky, kuny, jestřába, drobné pěvce a nebo 3 sovy. Český nadační fond pro vydru připravuje i environmentální výukové programy. Jedná se o speciální výuku, kde lektoři seznamují žáky s různými aspekty přírody. Máme programy o jednotlivých zvířatech, kdy se děti třeba učí o hadech. Máme vlastní hady, které jim, samozřejmě bezpečné hady, které jim můžeme půjčit do ruky, aby si zjistili, jak to zvíře vypadá, že to není nic lidského, tak jak se povídá. Máme výukový programy o sovách, kde se děti učí o tom, jak sovy slyší, jaký je třeba rozdíl o ptačích perech. Máme i projekty na výukový programy, realizujeme projekt podpořen Evropskou unii, kdy jezdíme do škol s cyklem 10 výukových programů, kde se děti učí o stromech, o tom, jak stromy rostou, jak vypadají, jaký zvířata jsou s nimi spojeny a podobně. A máme i programy terénní, kdy se děti chodí na dějskou soustavu a podobně. Provoz záchranné stanice stojí ročně zhruba 750 až 800 tisíc korun. Zhruba o 200 tisíc korun fond každoročně žádá kraj. 12 tisíc dostane od města a 10 tisíc od dalších obcí. Zbytek peněz musí získat z nejrůznějších grantů. Důležitou částí jsou i dary od jednotlivců nebo firem. Tak jako všechny neziskovky samozřejmě financí není dostatek, to zná asi každá neziskovka. Do budoucna řešíme právě problém, že končí vlastně velké granty z Evropské unie, je tam taková proluka, takže řešíme právě možnosti financování do budoucna. Co se týče záchranné stanice, tak odhadem ty dary a podpora kraje nám asi tak pokryje 1/4 nákladů, zbytek musíme získat většinou vlastní činností, to znamená z té odborné stránky, z toho psání projektů a podobně. Pokud by měl někdo zájem pomoci záchranné stanici, může tak učinit různým způsobem. Jedním z nich je například adopce zvířete. Lidé si mohou vybrat nějaké zvíře a cíleně na něj posílat peníze. Každý to zvíře má ohodnocen nějak spočtený náklady na ten jeho chov, na krmivo, léčiva a podobně, takže od toho se odvíjí částka, lidé si ho můžou adoptovat buď to na celý rok, nebo třeba na měsíc, podle toho, kolik jsou schopni dát. Samozřejmě stejně tak to může udělat kolektiv práci, se složí na zvíře nebo třeba firma. Lidé také mohou poslat částku přímo na účet fondu. Pomoci ale mohou například i šikovní řemeslníci nebo stavební firmy, a to s opravami nejen voliér, ale celého areálu. Každá pomoc je opravdu vítaná. Z Třeboně Blanka Horčičková. V loňském roce nechalo město na Třeboňském hřbitově instalovat informační tabuli. Ta nejenom, že skýtá přehlednou mapu celého pohřebiště, především ale upozorňuje na místa, kde odpočívají významné osobnosti města. Vyznačení hrobu je vhodné například kvůli místu posledního odpočinku zakladatelů lázní, které je navštěvováno nynějšími lázeňskými hosty. Třeboňské pohřebiště je místem posledního odpočinku nemalého počtu významných lidí. Jednak jde o osobnosti z první republiky, anebo o osoby, které za války musely pro svoje politické přesvědčení či pro rasovou anebo náboženskou příslušnost odejít do koncentračních táborů. Vedení města se stará o to, aby odkaz těchto lidí nebyl zapomenut. Jsme došli k názoru, že by bylo vhodné, tak jako to je na jiných hřbitovech v republice a nakonec i ve světě, dát dohromady takovou mapu Třeboňského hřbitova a vyzdvihnout několik významných jmen. Jedná se o lidi, kteří jsou spjaty s Třeboní, řeknu historicky, někdy od roku 1890 a později. Na hřbitově je tak připomenut například zakladatel Třeboňského pěveckého sboru Pěslav Karel Chrb, anebo profesor místního gymnázia Józef Pešula. Ten byl udán za své vlastenectví a zemřel v Osvětimi. Vyznačena je i cesta k hrobu rodiny Huckových, zakladatelů Třeboňských lázní, který je navštěvován také současnými lázeňskými hosty. Došli jsme k tomu, že jsme pořídili tabuli, která je vlastně plánkem hřbitova, a teď je možno, když návštěvník nebo někdo do Třeboně přijede jednou za čas na hrob a podobně, třeba o těch dušičkách nebo těch svátcích vánočních, že má možnost se po tom hřbitově podívat a najít zde své třeba dávno již odpočívající známé. Město hledí na to, aby byla místa posledního odpočinku významných osobností reprezentativní a především důstojná. Zatímco Třeboňské lázně udržují v dobrém stavu hrob Huckových, radnice má na zřeteli hroby těch osobností, o které se již nemá kdo starat. Vedení Třeboně tak například nechalo vyzlatit texty u 2 historických hrobů. Je faktem, že Spolek Přátel města Třeboně dělá i takové prohlídky Třeboňského hřbitova, kdy je to nahlášené, domluveno dopředu a zúčastní se třeba 20 nebo 30 občanů, kteří si společně se Spolkem Přátel obejdou hřbitov a navštíví tyto významné místa. Spolek Přátel Třeboně pořádá prohlídky v případě většího zájmu lidí, například v čase dušiček. Z Třeboně Ondřej Alexandr Kronika. V sobotu v Třeboni skončil top týden, a to jak jinak, než opravdu ve velkém duchu. Opět po roce a celkem již po třetí se lázeňské město odělo do zeleného a přivítalo zástupce cechu svatého Huberta, myslivce. Široká veřejnost tak měla možnost nahlédnout do tajů myslivosti a seznámit se s její náplní a zvyky. V Třeboni každoročně probíhají nejrůznější slavnosti. Mezi nejznámější bezesporu patří lázeňská a rybářská Třeboň, nebo například svatováclavské slavnosti. Před 3 lety se k nim přidala i myslivecká Třeboň. Ta se mezi místními obyvateli i turisty těší velké oblibě. Město je navíc s myslivostí spjato po staletí. Ať už to ty lovy prostě kdysi dávno za Rožmberku tady probíhaly v těch velkých rozsáhlých lesích a potom později v době Švancumberků ta myslivost dostávala takovou tu vznešenější, řeknu noblesnější už ten obraz, a v zámku je spousta trofejí, spousta dalších zbraní a věcí, které se v myslivosti používaly. Je tam expozice, kde jsou vystaveny i obrazy těch smeček, které vlastnili ty panovníci. Musím říct, že v Třeboni údajně jako jedna z mála snad v republice je dochována i stará psí kuchyně. Cesta k tomu stát se myslivcem je velice dlouhá. Jedná se o celoživotní koníček a vášeň. Vše je ale spojeno s řadou povinností a každý myslivec musí prokázat hluboké znalosti. Z pohledu našeho je to všechno normální, automatický. Myslivci nejsou jenom lidi, kteří by měli potřebu neustále lovit, pro někoho, to není ale myslivecký výraz, zabíjet. Prostě ten lov jako takový je až na samém konci té práce. Každý musí zvládnout nějaké to myslivecké vzdělání, které se skládá z mnoha jednotlivých zkoušek, ať už je to péče o zvěř, zákony, kynologie, lov a všechno možné ještě ostatní. Potom získá ten svůj první lovecký lístek a začne být myslivcem. A ty lidé nedělají jenom tu myslivost s tou zbraní v ruce, když to řeknu takhle jednoduše, ale spousta lidí ani zbraň jako takovou nevlastní a dělají myslivost, protože dělají pouze kynologii, nebo v uvozovkách pouze sokolnictví, nebo mají výtvarnou činnost mysliveckou. Je to strašně široký záběr toho, co všechno tento koníček jako takový, pro někoho opravdový kůň, znamená. Myslivci v České republice, kterých je zhruba 70 000, se sdružují v celorepublikovém spolku Českomoravská myslivecká jednota, která byla založena již v roce 1923. Co souvisí s mysliveckou Třeboní, osobně jako Jihočech a navíc narozený v době, kdy město Třeboň bylo okresním městem, takže jsem se narodil na okrese Třeboň a ani nebudu říkat, kdy to bylo, tak je to pro mě velikou ctí a strašně si cením toho, že zastupitelé města a vedení města vlastně umožnilo jeden z víkendů v prázdninách teda pro myslivce, pro kynology, pro trubače a pro veškerou mysliveckou veřejnost. Hlavním bodem letošního ročníku myslivecké Třeboně byli především trubači. V sobotním bohatém programu nechybělo vystoupení účastníků týdenního kurzu trubačů, který probíhal v nedalekém Chlumu u Třeboně a zúčastnilo se ho celkem 160 zájemců. Navíc byly široké veřejnosti představeny myslivecké tradice. Česká myslivost je zapsána do seznamu národního nehmotného kulturního dědictví právě proto, že myslivci mají své zvyky, ceremoniály a tradice. Tak všichni znají mysliveckou mluvu. K myslivci patří samozřejmě myslivecké troubení a jak jsem říkal, ty myslivecké ceremoniály, protože myslivci nejenom, že pasují na lovce ulovené zvěře, vždycky, když někdo uloví ten trofejový kus zvěře, tak ten starší, zkušenější myslivec ho pasuje na lovce, já nevím, srnců, lovce jeleně, lovce dančí zvěře, ale já považuji za nejkrásnější ceremoniál přijímání mezi myslivce. To je vlastně to, že ty myslivci dávají najevo tu svoji, ten svůj společný zájem, to, že musí pracovat v kolektivu a že to není individuální činnost, ale je to vlastně společná činnost a společně se starají o ty své svěřené honitby. V rámci myslivecké Třeboně se zájemci mohli seznámit například i s 2 desítkami loveckých plemen psů nebo se sokolničením. Nechyběly řady stánků s nejrůznějšími atributy patřící právě k tomuto koníčku. Z Třeboně Blanka Horčičková. A nyní mám pro vás zajímavý tip. Opět po roce proběhnou ve městě již tradiční slavnosti zvané Rybářská Třeboň. Mimo obvyklé prohlídky sádek je připraven i bohatý program v areálu pod světem. Akce se chystá na víkend od 22. do 24. srpna. Takže já bych ráda pozvala diváky na 10. rybářské slavnosti v Třeboni a na Třeboňsku, které budou probíhat především v našem areálu pod světem na louce u Zlaté stoky a v pěšárně, restauraci a vinárně. Všechno se samozřejmě bude točit okolo ryb, rybářů, rybářských technik, rybářských specialit, rybích specialit doplněných s novínskými víny. Akce bude doprovázena bohatým kulturním programem. Můžeme se těšit na loutkovou pohádku, koncerty, kapel, budou tady keramické výtvarné dílny, večer v pátek i v sobotu živá hudba k tanci a poslechu a celý program vyvrcholí v sobotu ve 22 hodin ohňostrojem. Doprovodný program bude probíhat také na sádkách v Třeboni, kde budou ukázky rybářských technik, pletení sítí, bude možné s průvodcem projít si sádky a v neděli je připraven pro návštěvníky cyklistický výlet po rybnicích Třeboňska. Druhá pozvánka našeho týdenníku patří sportu. Týká se jubilejního již 50. ročníku turnaje v házené. Ten se odehraje příští sobotu ve sportovní hale v Třeboni. Tak já bych chtěl diváky pozvat na turnaj o pohár pětilisté růže se vzpomínkou na pana Karla Budína, který se bude konat v sobotu 23. srpna tady ve sportovní hale v Třeboni. A soupeři, který jsou přihlášený, jsou Lokomotiva Louny, Ligata Hustopeče a Bohemian z Praha. Je to jednodenní turnaj. Od kdy do kdy bude probíhat a řekněte mi, je to první ročník? Ne, právě tady to je výjimečný tím, že to je 50. tedy jubilejní ročník a probíhat bude od 8:30 první zápas Třeboň Hustopeče. V rámci každoroční akce Čochtanova Třeboň, která je určena nejen nejmenším návštěvníkům, byla již tradičně otevřena i výstava. V prostorách místního zámku si tak zájemci mohli prohlédnout fotografie Olgy Millerové a obrazy Ladislava Lázničky. Výstava nesla příznačný název Hastrmani ve vodě i na suchu. Již tradiční součástí každého ročníku Čochtanovy Třeboně je výstava fotografií mapující předcházející ročník. Letos byla v zámeckých prostorách otevřena již po 6. Fotografie každoročně vznikají, dalo by se říct, za pochodu. Olga Millerová mimo své úlohy v pohádkovém lese navíc dokumentuje celou Čochtanovu Třeboň. Vznikne, já to odhadnu, není to až tak moc na dnešní dobu, je to takových jako 400 až 600 fotek. Jo? A fotí se to, musí se fotit s velkou redundancí, protože skupinky dětské, hejbe se to všechno a prostě, aby z toho byl jeden záběr, kde je všecko dobrý. Jo, čo na výstavu jako vybíráme takových 40 fotek, potom pro nás děláme výběr asi takových 160 fotek a to ostatní je třeba zajímavý pro mě, ale už to nikam nedám. Další fotografie jsou využity pro dokumentaci na webových stránkách nebo v nejrůznějších časopisech. Podle Olgy Millerové je velice těžké fotit děti. Je to těžké. Je to těžký, člověk musí počítat s tím, že hodně fotek prostě nevyjde a musí hlídat děcka a oči, oni jsou živí a třeba nějakou situaci dopředu předvídat. Jo, čili nachystat se a jako exponovat nebo zmačknout chviličku před tím okamžikem, na který je člověk nachystaný. Trošku je to rutina, často to nevyjde, ale pořád, když to vyjde párkrát, tak jako z toho je pár fotek. Na druhou stranu se v dětských očích dá zachytit nadšení, radost i zájem. Mně se nestává, děcka dneska asi jsou zvyklí se nechat fotit. Jo? Protože ty nejlepší je pro fotografa, když prostě ty objekty ho ignorujou. Jo? A děcka se zabývají tím, co je zajímá, co právě dělají a jako já jim nevadím. A nejlepší je, že jako často nevadím také rodičům. Nevadila jsem rodičům a to je také důležité. Fotografie Olgy Millerové byly na výstavě doplněny obrazy Ladislava Lázničky a také jeho speciálním komiksem o Bilovi. Funici Bill se zamiluje do krásné mořské pany, snaží se ji ulovit, ale bohužel se mu to nepovede, tak smutně pije kávu z hrnka a na kytaru brnká. Výstava nazvaná Hastrmani ve vodě i na suchu byla otevřena pouze v rámci Čochtanovy Třeboně. Příští rok se ale mohou zájemci těšit na fotografie z letošního ročníku. Z Třeboně Blanka Horčičková. Tento zpravodajský týdeník je u konce. Přeji vám krásný týden a budu se těšit opět brzy na viděnou. Mějte se hezky.